Středočeský kraj v této souvislosti vypisuje dotační program doprovodné infrastruktury cestovního ruchu, kde si obce mohou žádat o podporu na parkování, to znamená buď na vybudování parkovišť nebo na dopravní značení v obci, které může nasměrovat návštěvníky do lokalit, kde to místní obyvatele tolik nezatěžuje, nebo podporujeme třeba výstavbu mol u vodních toků, nebo takzvaných štelplaců, což jsou vlastně stanoviště pro obytná auta nebo zlepšení vybavení kempů. Program podpory doprovodné infrastruktury v cestovním ruchu plánujeme vypsat v měsíci červnu a dáváme také prostředky vlastně na přípravu projektů, které jsou z evropských dotací, a to všechno vlastně může pomoci udělat příliv turistů méně omezující pro danou obec.